jako natáčet. Ten nový model z Kanady. Jsi budeš pouštět doma? No jasný. Bůh na ho mít. Nejdeme, já jsem nejdu. Všechny zatím. Já se bojím. Krimero, jsi dobrá značka? Kadíme po mačkách. No, budeš dlouho. A co? Co je dobrá značka? Krimero. Školní kus. No. Ty vrátě ty důchodská, ty vole. Protože chytěl tu osmou první, vole. Už je tam tak vysvětlý.